Je pondělí 30. listopadu 2015, 9 hodin 50 minut a my procházíme zákulisím divadla Minor. Ahoj Vašku. Ale Karle. Co se tady dneska děje? První čtení. A co to znamená? Že Ondra nám to přečte a my budeme ho poslouchat, já se na to těším, doufám, že neusnu. V 9.55 přináší produkční Minoru Kateřina Hakenová na jeviště velké scény Talíře s jídlem. A už se to natáčí, Karle? Úderem 10. hodiny se ke stolu schází celý realizační tým. Od techniků přes inspicienta, všechny herce, muzikanty, výtvarníky scény a kostýmů, až po samotného režiséra. Tím bude v představení Lipany Janek Jirků, který hru zároveň napsal. Dřív než se začne číst takzvaný scénář, pokusí se nám Janek vysvětlit, jak bude výsledek vypadat. Ten pocit jakoby s tím, co vlastně budeme dělat, tak je docela se na to zvědavej. Prostě jsou to úplně jiný pocity, než bejvaly. Třeba jakoby nemám finální vizuální představu, ale čekám, co nám z toho vyjde. A vlastně mám z toho takový jako pocit, že všechno to jde dobrým směrem a vlastně se těším na to, co s tím jako zkombinujeme. Každopádně mě teďka strašně zajímá po technické stránce, jak Ondra vlastně bude tuto chvíli pracovat s hlasem, s tím textem a jak se to vlastně se naučí vyprávět. Když se ptáš na rekvizity nebo nějaké věci, ne, nic, vůbec nic prostě. Furt se dobu, jako to neznamená, že nebudou v lednu, ale teďka bych to zkusil takhle. Je druhá fáze, kdy vlastně se z té konference stane jako najednou fakt ten jako Sairaj středověky, které vlastně by měly zastupovat takový jako minimalistický materiály, což jsou nějaký opravdu jako opálený osekaný prkna, který by se potom během třeba ještě jakoby toho inscenování postupně osekávali, něčili, ošmudlávali. To je vlastně jako abstraktní takový jenom box, jako dřevěný, osekaný a v tom je hlína vlastně. A z té hlíny by vlastně se měl vlastně zrodit ten hlavní hrdina. Tam já budu připravený před představením 20 minut. Že já tam budu mnohem díl. Tam je hodinu 15. Udušená váženka. Budeme používat právě třeba dobový iluminace, prostě dobový kresby, ale jak předověký, tak třeba ale i ty z 20. století. Máme Žižku, jeho podobu středověkou, pak nějakou, kterou udělal Vávra ve filmu a pak máme prostě tady Žižku v sochařské podobě a tak dále a tak dále. Hele, a budou teda číst kdo co, Janku? Hele, tak můžeme začít, tam je víc a když postav. Už to začátě, tak začne Karel. Já. No to já zase začnu. To chceš takhle? No tak jo. Tak Karle, ne, šup. Ne, si to máš v... ne, klidně. Ne, Ondra, tohle to prosím tě má ne, najetý, já mu to nebudu brát. Čti. Tak dobře. Tak co? Tak jak? Tak co? Už jdou. A tady kameru vypínáme, abyste se měli na co těšit. Premiéra Lipan se koná 7. února a na závěr vzkaz ředitele divadla Zdeňka Pecháčka. Karle, chtěl jsem tě poprosit, aby si to sestříhal potom, jo? Aby to byl výstup. Děkuju, Karle.